Před 60 lety v Římě 6 zemí podepsalo tzv. Římské smlouvy. Byla to Itálie, Francie, Německo a země Beneluxu. A vlastně základ je, že to byly smlouvy o hospodářské spolupráci a vlastně se začala celá ta historie evropské integrace. A určitě to byla zásadní věc, protože to nesmírně kultivovalo politické prostředí v Evropě. Takže sice to byla ekonomika, která byla na začátku, ale vlastně to znamenalo obrovskou kultivaci těch vztahů mezi jednotlivými zeměmi a jak víme, tak postupně do toho byly v průběhu těch 60 let zatahovány země další, některé váhaly, jako Británie, nebo dokonce měli problém vstoupit, protože tomu jiní bránili. Někteří dokonce dnes po těch 60 letech zase tu Evropu opouštějí. Ale přesto si myslím, že celý ten projekt měl grandiózní význam pro Evropu, právě proto, že to byla alternativa k tomu, co jsme zažili ve 20. století a co bylo strašným varováním. A ta kultivace politiky, to, že se prostě sedí u jednoho stolu, to, že se jakýkoliv problém může okamžitě probrat na těch evropských radách, v evropských institucích, to je obrovská výhoda. A já jsem přesvědčen, že ta se podepsala skutečně zásadně na tom, že Evropa zažila, a my jsme se na tom v posledních letech mohli podílet, mimořádně dlouhé období prosperity a určité bezpečí a stability, politické i ekonomické. No a teď ovšem samozřejmě po těch 60 letech je ta situace taková, že si klademe znovu docela zásadní otázky a jestli je důležité, jakým způsobem se je klademe. Mně připadá, že bychom neměli se soustředit na to, jestli chceme teď rychlejší, pomalejší postup a která instituce má jakým způsobem fungovat. Možná bychom si měli položit ještě zásadnější otázku. V jaké společnosti bychom chtěli vlastně žít? Jak by měla vypadat Evropa? Jak si představujeme život v prostředí, společenství, které bychom chtěli do budoucna vytvářet? Mně připadá důležité třeba to, abychom si ujasnili, jestli nám vyhovuje, když v posledních letech pozorujeme stále stoupající nerovnost. Jednak v těch jednotlivých členských zemí Evropské unie, ale dokonce se nedaří ani řešit ty nerovnosti, které jsou mezi jednotlivými státy. My jsme vstoupili do Evropské unie v roce 2004, mluvilo se o kohezních fondech, čerpali se kohezní fondy, mluvilo se o konvergenci, o zbližování mezi starými a novými zeměmi, ale bohužel musíme říci po těch letech, že v tomto se příliš nepostoupilo dopředu. Ono to vypadá, že evropské politiky vlastně, když vezmeme i ty posledních 15 let, tak oni vlastně nefungovaly tak, aby pomáhali tyhle rozdíly a nerovnosti překonávat. Pravděpodobně to má hluboké kořeny, které začaly už dříve, v době, kdy my jsme v Evropské unii nebyli. V 70. určitě v 80. letech začalo to, kdy vlastně ta rovnováha mezi prací a kapitálem se začala ztrácet. Začala být porušována. Prostě kapitál a ty zisky z něho rostly daleko rychleji, než byl ekonomický růst těch zemí. A byla zřejmě chyba, že se tomu zavčas nečelilo. A dnes toto jsou klíčové otázky, které vytvářejí problémy, které máme. Protože ty rozdíly a nerovnosti vlastně se podepisují při tom, jak je těžké řešit nejenom ekonomiku, ale třeba i migraci. Takže když dnes po 60 letech se bavíme o Evropě a potom jak dál, tak je důležité si uvědomit, v čem jsou ty hlavní problémy, v čem jsou ty potíže, v čem je důvod toho odcizení, ke kterému bohužel dnes v Evropě dochází. Odcizení mezi těmi, kteří představují politické instituce a mezi veřejností. A tohle odcizení a způsob, jak ho překonat, to je podle mě to, co by nás mělo zajímat, jestli věříme tomu projektu. A já sám jsem přesvědčen, že on byl nesmírně zásadní, významný, že dal život ekonomice, soužití mezi státy v Evropě. Ale protože ho chceme udržet a protože pro nás má obrovský význam, protože jako Česko se musíme bát toho, že by se vrátily ty časy, kdy jsme těžko v Evropě hledali partnery. Pro nás ta politická kultivace prostředí má určitě obrovský význam. Ale má-li se udržet v chodu, má-li pro nás pracovat, tak se musí řešit ty problémy, které se v Evropě nahromadily. Já prostě věřím, že v tomto roce výročí Římských smluv Evropa dokáže zvládnout celou tu sérii voleb, které před ní stojí, po holandských ještě volbě Francii, Německu, nakonec shodou okolností v České republice, a že se pak budeme schopni vážně bavit o tom, jak dál. A já věřím, že
ta cesta, kterou půjdeme, nebude cesta, kdyby se někdo ocital na okraji, kdyby někdo zůstával bokem toho procesu, protože to by pro zemi, jako je Česká republika, mohlo být velmi nebezpečné. Protože pokud by se stalo, že bychom nebyli plně zahrnuti do toho procesu integračního, tak by Česká republika byla země, která by těžko mohla rozhodovat o tom, jestli tady budou skutečně, jestli budeme schopni bojovat s nízkými mzdami, jestli budeme schopni čelit tomu velkému odlivu nadnárodního kapitálu, jestli budeme schopni řešit i těm nerovnostem, které vznikají zrovna v naší zemi. Proto by mělo záležet na tom a musí nám záležet na tom, aby Česko bylo součástí toho, co se bude vyvíjet do budoucna jako podoba Evropské unie. Tak to výročí, ať je nám nejenom takovou bilancí, ale ať je to také okamžik, kdy si uvědomíme, že dnes v těchto letech, a já věřím, že lety 2017-18 budou v tomto klíčové, se bude rozhodovat o budoucí podobě Evropské unie a také o roli České republiky v ní. Jsou to důležité okamžiky pro nás. Je dobré, abychom si uvědomili, kde v tomto roce, v těchto letech stojíme a abychom si našli roli, která nám umožní tak cestu do budoucna, která bude pokračováním cesty určité základní prosperitě a bezpečnosti naší země.